Tak stát. Kdo jste? A proč jste tady? Jsem doktorka. Jedná se o plánovanou prohlídku vězňů. A co to máte v tom kufru? Podívejte se. Možná, že se na vás taky podíváme? Ne, to nemusíte. No dobrá, já půjdu. Už vidím nemocného. Nemocného? Nebuďte směšná. Koukněte se na něj. Je zdravý jako rybka. Alexej, jsi nemocný. Já? Ach, ano. Okay. Já jsem tak nemocný. Bolí mě srdce. I psycho, co je to se mnou? Doktora! Jo, asi opravdu potřebuje pomoc. Běžte dál. Děkuji. Ahoj. Konečně, máš ho? Ano, našel jsem tého malého. Staré dobré dvojité dno mě zachránilo. No, tady je, vem si ho. Je pěkný, až na to, že to není můj kámoš. Hepčí, dej ho pryč, jsem alergický na kočky. No, a je to tady, teď mám ještě hepčí. Teď mám taky vyrážku. Aj. Myslím, že si kočička našla dalšího kamaráda. Jdu chytit toho výtržníka. Co je to? A něco se hýbe. To znamená, že někde je zvíře. Není to tak, jak si myslíte. Zrzonku, neodíkej už tak daleko. Omlouvám se, došlo k malému nedorozumění. Půjdu domů. Ach ti doktoři. Já najdu tu milovnici všech koček. Stát. Ahojky, přišel jsem uklízet. Musím ti zkontrolovat. Zdá se, že je všechno v pohodě. Ale něco je špatně. Jsem si jistá. Ukaž mi, co máš v balíku. V balíku? O čem to mluvíte? A vůbec, podívejte se, jak je to tu špinavé. Puste mě. Jen opatrně. Myslíš si, že je to všechno? Ještě jsem tě neprohlídla, uklízečko. Alexi, hej, rychle se podívej. Myslím, že jsem našla tvého miláčka. Tentokrát jsem mu musela propašet balíku. Je tohle zlaté miminko tvoje? Tady máš. Zlaté? Je to ryba. Jasně, že není moje. Co? Jen tak nejeď. Ne, že jo, jsem vylila. Musíme něco udělat. Rybko, je mi líto, ale nemám jinou možnost. Hotovo. Co se to tu děje? Slyšela jsem křik. Alexi, co je s tebou? Prostě mám jenom průjem, promiňte. Hoj, proč si to neřekl hned? Pojďme pryč. Je to trochu trapné. Fuh, vyšlo to. Tyjo. A ty ryby se tam nějak zalíbilo? Kdy najdeme ho kamaráda? Moc mi chybí. Nikoho jiného už se nepustím. Kia! Všichni ode mě dostanou nakládačku. Ups. Dobrý den, jdu provést rekonstrukci. Vidíte? Dokonce mám s sebou celý kufr nářadí. Ukažte mi, co tam máte. Snadno. No, mám tu vše, co potřebuju. Skutku. Jasně. Když už jste tady, můžete mi pomoci? Mám zlomenou nohu od židle. Jistě, že. Pomůže mi ta nejobyčejnější lepící páska. Nic pohlivějšího neexistuje. Jste si tím jistý? Dobrá. Pojďte se mnou. Ukážu vám, co je tam rozbité. Už to skoro mám. Už jsme tady. Myslím, že to zvládnu sám. Ještě jsme nedošli. Máme problém v této cele. Není tu vůbec žádné světlo.
Okay. Musíte tam dát žárovku. Myslím, že to zvládnete. Tak tu máte. Let's go. Jo, chápu. Yeah. Hej, Alexi. Nechceš uklidit celu? Chci obětovat svý prach. Myslím, že díru musím dělat tady. Ale čím ji udělat? Myslím, že tímhle to půjde. Ne, to není ono. Musím si vzít rtačku. Teď se to určitě povede. Jdeme na to. Co je to? Co je to za hluk? Klídek, právě probíhá rekonstrukce. Tak, díra už je hotová. Teď už jen zbývá to nejdůležitější. Prostrčitý zvířátko. Doufám, že prasátko je ten kamarád, o kterém mluvil Alex. Co to sakra je? Co se stalo s tím kamarádem? Jejda! Alexi, co je? Jsi v pohodě? Co se stalo? Zajímalo by mě, co tak strašidelného asi viděl. Co je to? Prase s psíma ušima? Ojoj! Prasátko asi není tím kamarádem. Budu hledat dál. To je smrad. Je čas si umýt boty. Ticho, ticho. Miláček spí. Přišel jsem se podívat na tatínka. Stát. Nejprve dokážte, že se znáte. Ano, tady je naše fotka. Tak to už nám žádné otázky. A můžu si porad s dítětem? Ne, to ne, on spí. Tak to pak jo. Chápu. Okay. Tak běžte. Můj miláček. Alexi, už jsme se tady. Ty mě nepoznáváš? To jsem já, Mila. Tentokrát jsem ti rozhodně přinesla tvého kamaráda. Podívej. Je to on? Miláčku, kamaráde. Konečně tě vidím. Pojď sem, ty můj sladoučký. Kdyby se dělal, jsem po tobě stýskalo. Mám pro dítě dáreček. Tak. Ale, co se to tu děje? Milo, tak to už je moc. Konečně jsem tě dostala. Teď budeš sedět přesně tam, kde Alex, rozumíš? Ne, prosím, to není moje chyba. Chtěla jsem jen pomoct. To je hrůza. To jsem opravdu ve vězení. Prosím vás, nechte mě jít. Ne. Bavte se, vyhrdličky. Ne, pomoc! Co to máme za krabici? Co v ní je? To by mě zajímalo. Jo, ještě lepší, než jsem si myslela. To je výzdoba na auto? Páni, to vypadá fakt pěkně. A tenhle kousek dáme sem. Růžové disky se srdíčkama? To je nádhera. Ta kapota je tak měkká. Celé auto mám růžové. Podívejte se na dobrovskou mašličku. Tu dám sem. A která princezna by neměla dlouhé řasy a krásné rty? Mrkni na ně, kamarádko. Dopadlo to nádherně. To se ze mě dělá srandu. Moje auto taky musí být stejně dobré. Jasně. Teď se ženy objednám na internetu. Díky. Vyděsil jste mě. Okay. Tak. Tady mám všechno, co potřebuju. Začneme válečkem a černou barvou. Namočím ho do barvy a jdeme na to. Celé auto bude černé. Disky s lepkama? Super. A pár pirátských vlajek. To je ono, skvělý. Pár lepek na kapotu a pirátská páska přes oko. Jo, je to pravé pirátské auto. To je krásná barva, moje oblíbená rtěnka. Cože? Co to udělal s tím autem? Ty se po mně opičíš. No to ne, to je můj autorský návrh. Ach tak, tak já ti ještě ukážu. Tady jsou moje nové koberečky. Jsou tak měkoučké. Je čas se zdobit interiér.
je tak roztomilé. Taky zajíčí uši. Dám se na volant. Palubovka taky musí být měkká. A na ruční brzdu a převodovku mám tyhle potahy. Pár ozdob na klimošku a růžové kostičky. Yes. Prostě perfektní. Jednorožečku, líbí se ti to? Ty budeš sedět tady. A jak pěkně jsem si ozdobila pás. Teď je moje auto prostě dokonalé. No to mě podrž. Cože? Mia se ozdobila interiér? Co závidíš? Jasně, sakra. Mám něco v batohu. Pirátskou vlajku na zadní sedadla. Páni. A taky na přední sedadla. A místo volantu budu mít opravdový kormidlo. A na palubní desku si dám malou pirátskou loď. A další lepky. A taky na zrcátko. Tady je můj spolujezdec. Jak to jde, koslivče? No fakt, já jsem jí to říkala. Počkej. Za chvíli tě zavolám. Hej, Majku. Co to vedle tebe sedí? To je kostra, pomoc! Haha, nechala se napálit. Plásni si, pane kostro. To je tak strašidelné. To je ale vtipný video. Pololí Nutellou. To je... Cože? Vybil se mi telefon. Sakra, zrovna teď. Musím se podívat do batohu. Pověsím se mlano a zavěsím se na něj tablet. Jo, teď to jako v opravdovém kyně. Chceš brambůrky? I když jsou pro tebe zbytečný. Nemůžu, to je tak vtipný. Tak, ještě jednu takovou fotku. Kouknem se. Jo, v autě mi to fakt sluší. Moc se k sobě hodíme s tím autíčkem. Co to tam Mike dělá? Díval se na videa s kostlivcem? Och jo, mám nápad. Uvidíme, kde je víc cool. Jen musíme jít do obchodu. A tady je moje nová televize. A teď si jí dám do svého krásného růžového kufru. Pojď sem, krásko. Našel jsem to pro tebe místo. Jo, to je perfektní. Ještě to chce místa, odkud se na ní budeme dívat. Tyhle pafy jsou perfektní. Teď už musím jít pozvat kamarádky. Halo, pospěšte si a doneste popcorn. Ahoj, holky. Podívejte, jak je to vtipný. Tyjo, to je fakt hustý. Co je to za kravál? Co tam mají za dýchánky? Koukají se na filmy na fatbojích? Tak to by takhle nešlo. Já jim to ukážu. Nastal čas si zacvičit. Jdu zapnout video s trenérem. Teď se musím dát podložku na jógu. A jdeme na to. A jedna, a dvě, a jedna, a dvě. Hej, holky, pojďme to dělat společně. Yes. A jedna, a dvě, a jedna, a dvě. A je to, opakujte po trenérovi. Co se to tam děje? Oni trénují? S těmi hambáči musím přestat. To je těžká krabice. Je v ní moje vybavení do posilovny. Činky dám do kufru. A tyhle taky. To je ono. Hej, kluci, ahoj, jak to jde? Je čas si zacvičit. To je ono. Zvedejme železo, aby nám nerostly svaly. Nespomalujem. Já jsem nějak uzavená. Hej, co zpomaluješ? Zaber! Na co se díváš? Hello. Myslím, že na mě mrká. Ahojky. Hej, Kate, co je? To jsou kluci. A ty svaly. Co kdybychom šli k ním? Yes. Tak jo. Ahoj, krasavice. Hej, holky, co děláte? Teď jsem to úplně sama. Jsou tak těžké. Holky, nechala mi ho na pospas. To není správné. Já jsem tu úplně sama. Hej, Mio, proč brečíš? No tak, nech mě s tebou se zacvičit. Pojď. Tak jo. Docela ti to jde?
Chci donaty s palivou. Žádný problém. Babička ti hned udělá drahoušku? Jo, to není těžké. Bláni, babi, to už se začala. To už jsou leta tréninku, divenko. Nenže já jsem vyvolala těsto, ale taky jsem připravena usmažit pěkně supové koblížky. Mám speciální formu na vykrajování těsta a na smažení použiji více oleje. Kobliha tak bude štěrnatá a zvenku křupavá. Zajímalo by mě, co zvládnu taky udělat. Vezmu formu a vykrojím si těsta koblihy. Nic těžkého. Tak a tady. Jen co to? Buď opatrná. Babičku, děsíš? Omlouvám se, babi. Dál musím vzít olej. Vím, že dopadne musím dělat víc. A oheň taky musím zvýšit. Udělám skvělé koblížky. Začínáme. Oj, co se to děje? Pomoc, pomoc! Oni se jíka spálí. Kuchyň není místo pro děti. Je mi skoro 12 a tohle zvládnu. Na, tu máš, tu máš, tu máš. A musí pnout sporák. Už to je asi dobrý. Ale jak teďka vypadají moje koblihy. To je hrůza. Ty se budou muset vyhodit. Jen, babičku si teda pořádně vyděsila. Co je na tom tak těžkého, nechápu to. Já už mám všechno hotové. Koblihy jsou pěkně křupavé. Jako náplň použiju hrubou omáčku. A teď musíme koblížky namočit do polevy. Zbývá je ozbyt posypkou a voilà, může se servírovat. To není špatné. Babička neumí udělat tak hezký koblihy, ale to neznamená, že neumí udělat dobrý. Znám tajemství dobrých koblih. Je to moučkový cukr. Jednoduché a chutné. Awesome. A co mám dělat já? Už to nezbylo ani žádné potraviny, kromě toho sýra. Myslím, že jsem přišla na geniální nápad. Sýr se táhne stejně jako těsto. Takže z něj udělám sýrovou koblihu. A obalím ji v bramburkách. Tu máte čipsy. Co se to děje? Zemětřesení? Ne, to vaše vnučka vyvádí. Uklidněte se. A nevyvádím. Jen dělám koblihu pro malou ségru. No, tak tady je můj posyp. Tu koblihu v něm oválím. To je skvělé. Něco tomu prostě chybí. Já vím. Aby ta koblihu chutnala ještě líp, musím ji opéct. A je to lepší jen tak neplotně, bez pánve. Protože tak je to větší sranda. Ach, Jane, ty už to konečně necháš. Který pokrm zvítězí v prvním kole? Třeba bobičiny domácí koblihy? Nebo donaty s polevou u těch kuchařky? Nebo možná sýrová mňamka od sestry Jane? Wow, oči se mi z toho rozbíhají. Páni, to jsou krásné ružové koblihy. A tak lahodné. Miluji jahodovou náplň. Tyhle vypadají tak obyčejně. A taky chutnají obyčejně. Nic moc. Páni, to je zajímavá kobliha. Budu to muset ochutnat. To je sýr. Táhne se, úplně se rozplývá v puse. Je vynikající. Které z nich se mám vybrat? No, je rozhodnuto. Jahodové koblihy vítězí. Jo, hurá, já to věděla. Teď mám chuť na Cezar salát. Jaký salát? Cezar. Je to nejslavnější salát. Krájet umím. Všechnu zeleninu nakrájím na malé kousky. Ach, bože. Mohla bys toho nechat, mladá dámo? V kuchyni musíš být velmi opatrná. Zvlášť s nožem v ruce. Zelenina musí být uhodně nakrájená a pěkně aranžovaná na talíři. A kůřte křehké, šťavnaté, vynikající. Budu mít ten nejhezčí salát. To bych neřekla. Já teďka ukážu, co je to krásná porce salátu. Na to teďka pošlu do mixéru celou hromadu zeleně. A přidám tam trochu vody. Fuj, to je nějaká zelená kaše. Není to kaše, Jane. Je to vysoká kuchyně. Vzniklá směs se musí rychle schladit, aby vzniklo želé. A dáme to na talíř. Pani, wow! Dovolíte? Teď k tomu dám zeleninu a kůře nakrájím na kousky. Ale to není všechno. Malá lahvička oleje, protože v detailech je krása. Oj, kdo mi kazí jídlo? Sýrem jídlo neskazíš. Není to tak, Jane? Ano, babičko, a co já? Nesměla jsem nakrát zeleninu. Jane, už zase ty tvoje blbosti s jídlem? To je hrozný. Vypadá to jako nějaká kupa zbytku. Takový jídlo určitě nevyhraje. Budu muset něco vymyslet. Já vím. Já ti udělám takový salát, Glory. To budeš koukat. A nemusím nic krájet.
žvýkačky rozumím na malé kousky, přidám želé oči a marshmallows. A chcete ještě želé bombonky? A hotovo! Oh. Ha, jaká krásná dobrá jídla naši soutěžící vymysleli. Ale budou gory chutnat? To se hnedka dozvíme. A začnu s tímhle. Páni, to je zelené želé. To je teda něco. Ochutnám to. O, to je nechutný. Ne, tenhle salát se mi vůbec nelíbí. A tenhle salát vypadá docela obyčejně. Jednoduchý salát, jednoduchá chuť. Nic zvláštního. Wow, to je paráda. To je salát želé bombónu, žíkaček a marshmallows. To je lahodná kombinace. Moc mi to chutná. Vybírám jako vítěze. Jo. Hurá, já to věděla. Glorie, tak dělej. Chci jíst vajíčka. Jednodušší už to být nemůže. Babička to zvládne. Dokonce i sestra to zvládne. Naliju trochu olej do pánve a rozehřeju ji. Babi, dej mi taky. Neleje se. Proč to vytéká tak málo oleje? Silně s tou lahví zahrkám. Myslím, že jsem to rozbila. Jane. No. A babička už může smažit. Rozbiju dvě vajíčka, to je ono. A já rozbiju jedno. Okay. Jak to? To jsem nešika. Ne, tak vejce už nikdo nedělá. Já udělám tohle. Zprve zasuju smetanu, nastruhám do ní trochu pomerančové kůry a jednu tajnou přísadu. Bude z toho jídlo jako v těch nejlepších restauracích. Teď rozsekám broskve a přidám k ním také tu speciální přísadu molekulární kuchyně. Nastal čas kouzlení a usmažím molekulární vajíčka. Tak. To koukáte, co? Wow, to jsem viděla na YouTube. Jane, zavřete pusu. Moje vajíčka žen hoří. To je hrůza, teďka určitě prohraju. Jo, ale malá Lori stejně zůstane ohladu. Babičina mícha na vajíčka je podají výborně. Jo, Jane, v tomhle kole nemáš šanci. A bude se malé Glory líbit molekulární kuchyně? Pojďme to zjistit hnedka teďka. Kde začít? Tohle chci ochutnat. To není špatné. Co je tohle? To jíst nebudu. Neobvyklá vajíčka. Tyjo. Jsou sladké. Tak to je dobrý, miluju to. Vybírám si je. Jo, viděla jsem to. Babičko, dávej pozor. Chci sendvič. Jistě, drahá. To uděláme rádi. V tomhle kola nevyhraješ. Sendvič je snadný. Vždycky jim tousty s nutelou. Jenže tentokrát udělám něco originálnějšího. Dám tam toho mnohem víc. Nejraději mám marshmallows, tabulku jehrové čokolády a sladkokyselé želé jazíčky. To je výborné. Ale myslím, že tomu sendviči ještě něco chybí. Až ano, sladký gel a kyselé práskací bombony. To se mám měl skvělý nápad, co? Originální, ale myslím, že je lepší držet se tradičního receptu. Hořčice, šunka, sýr, listy salátu. Dáme to dohromady. A teďka ten sendvič sebou stran hezky opeču. Ne, babi. Nejlepší si má opět samostatný chleba. A pak náplň. Nechceme přece, aby byla horká. Tak, teďka nakrájím rajčátka. Položím ji na sendvič. A hlavní gurmánskou pochodkou jsou šneci. Cože? Šneci? To je smrad! To je vůně. Takhle voní Paříž. A ještě přidám malé chobotničky. Hrozně to smrdí! Nádhera. A nakonec přidám trochu písňového sýra. Babička se necítí nejlíp. Tohle je mistrovské dílo. Neuvěřitelné. Ani já jsem toho od sebe nečekala. Já taky budu dobrý sendvič. Och, ta čokoláda se roztekla. Ale já nic se můžu udělat. Musím si vzít misku s vodou a dát do ní více ledu. A teď s pomocí čokolády nakreslím srdíčko. To mladu hnedka stuhne. Tenhle tip jsem viděla na TikToku. To je moje holka. Tak, všechno máme hotové. Tak rozdílní soutěžící a tak rozdílné sendviče. Jaká bude Glorina volba? Pojďme to hnedka zjistit. Co je tohle za sendvič? Velmi neobvyklý.
Fuj, chutná strašně. To jsou šneci, fuj. Koho napadlo jít do jídla? To je milé srdíčko. A ten sandvič je tak krásný. Je vynikající. Miluji sladké sandviče. Tenhle sandvič je právě obyčejně. Je vynikající. Je lepší než jiný ostatní. Vybírám ho jako vítěze. Jo, babička vyhrála, juchu! Zajímavý, co je to za věc? Hey. Nech toho, nebo to rozbiješ. Chci, aby mi každá z vás dělala koblížky. Máš to mít. Jsem ready. Ty moje vnučko. Dělání koblič tohle koblihovači je rychlé a snadné. Stačí do něj nalít těsto. To jo, to bych já mohla zvládnout. Jen moje koblížky budou barevné. Protože tak to bude mnohem zábavnější. Vnučko, ty jsi tak šikovná. Ježiš, nechte toho vycitlivky. Podívejte, tak ho mají vypadat ty pravé koblihy. Jsou černé a musí být taky výborné. A černá se neobhodí k červené, takže koblihy polou černou polevou. A navrch přidám trochu bílé, aby byly ještě hezčí. Ruko, musíš mi pomoct. Dones mi nějakou malou misku, hned. A je to. A teďka do ní naliju jahodový syrup. A pak to natáhnu do těchto injekcí. Na co? To teď uvidíte sami. Babi, chceš něco vidět? Koukej. To je krev. Moje hrůza. Mám se dostala infarkt. No tak je ten syrup. Proč tak děsíš starou babičku? Já to dělám pro vaši vnučku. Chci, aby měla nejvýborné, ale i krásné koblihy. Vidíte? Jo, kdy mi tohle přinesli, určitě bych omdlela. Yummy. Teď vám ukážu, jak vypadají normální koblihy. Nemusí být černé, víš? A na krásu stačí trocha moučkového cukru. Tak, jen si podívejte, jak jsou krásné. Krásné jsou moje koblihy. Jediný pohled na ně stačí k tomu, aby vám sedl na ladu. Ale by bylo ještě zábavnější posypat nadhernými posypky. Jo, se mi povede otevřít tu skleničku. No tak. Rebeko, to se tě opravdu povedlo. Sama to vypadáš mnohem líp. Hlavně jsi to dostalo i na koblihy. Margot, je čas vybrat vítěze. Uj. Wednesday, udělala koblihy ve svém vlastním stylu. Vypadají dost strašidelně, ale ve skutečnosti jsou docela dobrý. A ty injekce s syrupem? To byl skvělý nápad. On je kyselý. Paráda. Babičko, teďka chutnám tvoje koblihy. Nebudu lhát, jsou nic moc. Moc jednoduchý. Ale rybečiny koblihy prají mnohem zajímavěji. Doufám, že jdou skvěle chutnat. Tak toho jsou ty nejlohodnější koblihy, jaké jsem kdy ochutnala. Gratuluju, ségra, vyhrála jsi. Děkuju, Margo. Wednesday, přestaň děšit starou paní. V tomhle kole musíte udělat koktejl. Lahodný a krásný. Okay. Máš to mít? Žádný problém. Dobrá. Myslím, že bude nejlepší, když udělám koktejl z toho, co má Margot nejraději. Takže začnu s bonbonami Toxic Waste. Ale nechci smutné bonbony. Potřebuji z nich udělat takovou hmotu. V podstatě je musím rozpustit. Hotovo. No tak otevři se. Podíváme se. Wow. Paráda. Teď je čas přidat Skittles. Není pochyb o tom, že tyhle bonbony všichni milují. Nejprve ale musím rozdělit podle barev. Abych je pak mohla pěkně rozdělit do našich barevných, ale hodných kelímků. A teďka tam naliju Sprite. Ach, jak tam otevřít? Nemůžu to udělat. Budu na to muset použít mojí sponku. Oj, to je tak mokrý a sladký. Chudák Rebeka. Já jsem plně v pohodě. Jen to byla sprcha Spritem. Rozloji ho do klímku a ozdobím to šlehačkou.
A ještě trocha sladkostí by taky neuškodila. Tadam! Mám to hotový. Ty jsi šikovná. Až na to, že tvé koktejly vůbec nejsou zdravé. A Margot potřebuje vitamíny. Takže smutný musí být ze zeleniny. Vidíš? Nacpu tam zeleninu. Teď to zapnu a počkám, až ten mixer rozmixuje. Voní nádherně. Jsem si jistá, že se Margot zamiluje. O tom pochybuji. Já začnu koktejl s jahodovým syrupem. Nalij ho na sklenici, aby byla krásnější. Následuje spray, do kterého kápnu trochu zeleného syrupu. Ruko, kde seš? Pomoz mi. Dones mi žlehačku. Jednou to ruku rozdrtím. Je tak strašidelná. Taky mu kradla šlehačku. Já tě sladuju. Děkuju. Udělal jsi správnou věc. A oni se jen dělají legraci. Pak ten koktejl ozdobím šlehačkou. A jasně, že proč ho neozdobit želé očkem. Myslím, že je to moc fajn. Margot, dej si. Wow, Wednesday to má zase nejoriginálnější. Udělal jsi moc dobrý koktejl. A to želé je třešičku na dortu. Nebo spíš oko. Babi, zase jsem udělal zeleninou směs. Víš, že ty nechutnosti nesnáším. Fuj, to je nechutný. A Segro se přišel s něčím super. Uvidím, jak to bude chutnat. Úžasný. Rebeko, jsi nejlepší. Zase. Hurá. Zase jsem vyhrála. Tentokrát mi udělejte vynikající špagety. Mám pár nápadů. Babi, nespi, prosím tě. Je čas vařit. Špagety? Ještě. Není nic jednoduššího, než udělat nutce špagetky. Víte, jak poznám, že je voda hrnce horká? Pomůže mi k tomu jedna ruka. Nech toho, když se cítíš. Ale stejně to není příjemný. Tak voda je horká, můžu tam dát špagety. Špagety koupené v obchodě jsou nuda. Proč jsem dělal domácí? Tady mám mouku. Hepčí! Jo, mouku má někde každý na sobě. Nenadávej, babi. Neudělal jsem to schválně. Tak, těsto se musí hnízt. Do mouky rozkopnu syrové vejce. Tak. No a základ je hotový. Teď si udělám tyhle malé kuličky. A obarvím je, aby mé špagety byly ještě hezčí. Teď se musí těsto vyvolat ve speciálním stroji. A pak těsto nakrajíme na špagety. Nádhera! Moje barevné špagety budou brzy hotové. Víš, nejdůležitější je dělat je s láskou. Oj, můj tepář, nic nevidím. Rebeko, nedal jsem moc kečupu? Ne, babi, ty se ani neotevřela. Oj, já jsem... Oj, to je hruza. Oh my God. Tam si podívej, takový pohled se ti obvykle líbí. Děkuji za ubrousek, mlčko. Konečně se může vrátit k přípravě těstovin. Přidám kečup a je to. Výborně, babi, vedej si skvěle. Výborné, ale nudné. Víte, co bude zajímavější? Když budou ty špagety černé. Ruko, dej mi tu barvu. Babička mi vnukla zajímavý nápad. Proč nepřidat mé porci trochu strašidelnosti s kečupem a okem? Líbí se vám to? Oh, to je strašidelné, to bych nejedla. Moje barevné těstoviny, to je jiná věc. Doufám, že Margot ocení. Wednesday, přesně mě tak děsit už. Máš to zase originální, ale ty těstoviny jsou na nic. Babi, ale ty jsi udělala klasické špagety s kečupem. Je to docela dobrý. Ty jsi moje holčička. O, co to Rebeka vymyslela? Takový barevný špagety, ty jsou krásný. A taky chutnají báječně. Snažila jsem se kvůli tobě. Rebeko, zase se vyhrála. Hurá, dneska mám štěstí. Oj, Wednesday, mám bych se pomněla. Přinesla jsem ti sponečku speciálně pro tebe. Myslím, že ti sluší. Já takové cetky nenosím. Tentokrát mi udělejte Cezar salát. Klidně. Umím dělat saláty. Zkusím to.
U Cezara je hlavní nešetřit salátem, kuřecím masem a jistě, že krutony, které jsou mimochodem dost nevhodné pro mé zuby, protože jsou moc tvrdé a taky tam nastrouháme hodně síra. Vím, že Margot miluje. Já udělám Margot jarní dárek. Nebude to Cezar, ale myslím, že si jí budou líbit moje dlaketiny na dlouhých toncích. Francie, podívej, to je super nápad. Nic pělýho. Tady jeden můj fakt super nápad. Udělám salát přímo paprice. Dám tam všechnu zeleninu. Z okurky udělám jazyk. A z oliv oči. To je krásná žába, co? Tak ochutnáme vaše výtvory. Rebeko, ty máš fakt skvělý nápady. Ale chutná to jako ta nejobyčejnější zelenina. A tady babička ví, jak udělat vynikající Cezar. Jo, a ten dnešní není výjimkou. Je opravdu vynikající. Venzdy, to jsou olivy. Já je nemůžu vystát. Fuj. Ble. Babi, gratuluji ti k vítězství. Konečně, čekala jsem na to tak dlouho. Oj, moje záda. Stop, s tímhle se nemůžete. No a je to, co mám dělat. Musím něco vymyslet. Můžu projít? Jistě. Dobrý den, jsem objednána na schůzku. Ano, jistě, pojďte dál, žádný problém. Páni, myslím, že jsem něco vymyslel. Dám si všechny ty sladkosti do batohu a nasadím si paruku. A je to, jsem krásná blondýnka. Schovám batoh. No a teďka mám psycho. Namaluju si pusu retěnkou. To je ono. Uvítejte našeho nového pacienta. Aha, vy jste nová? Mám se na vás podívat? Ne, nenechte se rušit. Prosím, pojďte dál. Těhotné ženy jsou krásné. Sladkosti jsou zakázané. Co je to? No tak, dej mi to. Škoda, nepovedlo se mi to propašovat. To jsou otesánci. Co se to tam stalo? Rozejděte se. Ach, to je hrůza. Doktore, umírám. Vezmi toho na operační sál, naléhavě. Doufám, že mu včas pomůžou. Bobe, kamaráde, co se ti stalo? Ale ne, jak to bez sebe zvládnu? Potřebuju tě. Já si jen dělám srandu. Stalo se tohle. Propešoval jsem ti do nemocnice hromadu sladkostí. Podívej. Teď se na nich pošmákneme všichni. Tady jsou marshmallows, M&M's. Hej, a co já? Ups, já nechtěla sladkost. Teď ty sladkosti propašuju v kostýmu zdravotního bratra. Tak, vy jste ještě tady? Já jsem zdravotní bratr. A to by skončila směna. Můžeš odsud vypadnout. Dobrá, nespomínám se, že by mi končila směna. No dobrá. Ha, a tady jsou sladkosti. Nikdo tu není? Skvělý. Tady je krabice. Prosím, tady máš. Ty jo. To je všechno pro tebe, prosím tě, to jsem já. Bob, podívej. Ahoj. Hello. Ahoj, to je překvápko. Děkuju. Teď se jdeme najíst. A dej mi taky, prosím, nějaké sladkosti. Jo, ahoj. Začneme jménem. Cože? Co? No. Doktorka? Kolikrát tam opakovat? V nemocnici žádné sladkosti. Já ti teď ukážu. Tak dej to sem. A běž dál bez sladkostí. To už je lepší. A co ty? Taky mi to dej. Mám nápad. Haha, vezmu si ruku a nesypu si do ní skytosky. A teď budu přistírat, že je to moje ruka. To je paráda. A je to úplně nenapadné. To bude fungovat. No, jdem na to. Ojoj, bolí mě ruka. Chudáček, mám se podívat. A moje ruka, chci k doktorovi. Běž, běž. Moje ruka. Co je to s tebou, Bobe, co se stalo? No víš, o, promiňte. Aha, něco pro tebe mám. Podívej. Moje ruka je úplně v pohodě a tady jsou skytosky. Jo, a ty taky dostaneš celou hru skytos. Miluju skytosky, konečně. Sladkosti nejsou povoleny, běžte dál. Mě tak bolí hlava. Ne, tak se mnou neprojdu.
Převlekl se z doktora. To je ono, teď jsem taky doktor. Zavážu si kravatu. Teď už můžu projít, jak chci. Pro jistotu si nasadím knír a vezmu si velkou lékárničku. Vzhůru ke sladkému zvítězství. What? Ach, doktore, to je náhoda. Mě strašně bolí hlava, pomozte mi. A jak vám mám pomoci? Horečku nemáte. Všechno je v pohodě. Ne, mám velké bolesti hlavy. Máte nějaké léky? A jsem v háji. Ano, jistě, že nějaké mám. Dobrá, tak se podívám. O, to je krásná pilulka. Vezměte si jednu na bolest hlavy, prosím. Děkuji, pane doktore. Cože? To je sladké. Modrý bonbon? Chcete mě oblbnout? Co dělat? Jsem doktor, skutečný doktor. To určitě, jen počkej. Teď projdem, bude to bez vás. Co to je? O, je mi tak špatně. Vydržte chvilku, podívám se. Co se děje? Co je špatně? No, chtěl bych doktora. Dobrá, běžte dál. To prošlo. Zanechávají po sobě docela zajímavou stopu. Tady něco nehraje. Ne, počkejte, co to je? Myslím, že to jsou sladkosti. Přiznejte se. Chytila nás. Rychle mě odveď. Tak, je tu ještě jeden. Dej mi to pití a běž dál. No! Už tu mám celou bednu. Ahalaj, mahalaj. O, krásná květina. Dám ti toto růži. Cože? Co je to za zázrak? To je zajímavé. Květina. Já, to je milé. A já teďka projdu bez povšimnutí. Poslouchám. Podívej se. Vidíš, kolik jsem ti donesl sladkostí? Wow, to je skvělý. Díky, kámo. Je jich tolik, já mám takovou radost. Co je to za zázrak? To je nádhera. Tak moc se mi chce tančit. Twixka je moje oblíbená. Hele, jak tě tancuje. Ahoj všichni. Konečně začínáme s výzvou. A já mám hnedka smůlu. Dostala jsem jenom jednu bolní žvíkaček. A já jich mám mnohem víc. A já jich mám celou hromadu. Alexi, ty máš fakt smůlu. Ale se to můžeš jíst jako první. Aspoň něco. Miluji Huba Buba. Hlavně tyhle bubblegum. Hej, co to děláš? Awesome! Come on! Žvíky jsou tvoje a ten bordel je můj nebo co? Tady máš. No jo, nenadávej. Radši se podívej, jako teďka nafouknu bublinu. Awesome! A vy jste věděli, že s ním můžete hrát? Ale na to musíte být skutečným mistrem. Wow, to je fakt skvělý. Alexi, vydej si skvěle. Ale teď se jde na mě, abych se vrhl na svý žvejky. Nejprve se ale zbavím těch obalů. Dokonce znám trik, který mi s ním pomůže. Tyjo, super. A teď je čas je sníst. Pusa vysavač aktivována. Páni. A teď se koukejte, co to je opravdu velká bublina. Nenechám jí nafouknu bublinu, která bude větší než ta moje. Co jsi to udělal? Hrůza. Nejen, že jsi mi praskl bublinu, ale že jsem přibral obočí. Jak teďka budu žít? Předepíš se zpět. Dobrá. Prostě jsem se jen trochu lekla. A je to. Milo, teď ty. Pochutnej si na svých žvejkách. Konečně. Abych se zbavila obalů, nachystala jsem si speciální stroj. Tyjo, to je velmi účinný způsob. A teď je můžu jíst jednu po druhé. Chcete vidět skutečně obrovskou bublinu? Tak jdeme na to. Milo, no tak, nech toho. Je až moc velká. Co teďka budeme dělat? Jak ji vrátit na zem? Bingo. Mám nápad. Měli bychom tu bublinu odpálit prakem. Alexi, dělej. Proč já? Protože nech má otít do vesmíru. Pospěš si. No, všechno musím dělat sama.
Vy to dobrá práce, trefila ses. Už jsem si myslela, že se budu muset skamarádit s ptáky. Jsem opravdu ráda, že vás vidím. No, já mám jenom jednu granátový jabko. A já jich mám 5. Víc jich ani nebývá. Ale bývá, jen se podívej na moji hromadu. Ale moje jsou určitě lepší na chuť. Milo, začínej. Hurá, mám ráda granátový jablka. Podívejte se, jak lákavě vypadá ta dužina. Ale jí se není moc pohodný. Ale na takové pidižvíky se vždycky nosím pinzetu. Je to dobrý, pohodlný a nemusí si špinit ruce. Bude lepší, když si zrníčky dám všechny na talíř. A pak je s ním všechny najednou. Jo, to bude mňamka. Je jich celá stovka. To je opravdu skvělý. To znamená, že budou chutnat 100x líp. I když jsem měla jenom jedno granátový jabko, jsem velmi spokojená. Alexi, teďka ty. OK. Nejdřív se musím dostat k tomu nejlepšímu. Rozkrojit granátový jabko bylo dost snadný. Ale roztrhnout ho... To je strašný. Alexi říká jako nějaký maniak. Být maniakem není nic moc, ale jíst granátový jabko je prostě báječný. Alexi, ty jsi se zbláznil. Nic takového. Prostě ním lahodné granátové jabko. To je všechno. Vy to pusti do toho honem, ať nestrácíme čas. Jo, no je nejvyšší čas, abych sedla i svou hromádku. Milo, dej mi nůž. Tady. Jen jíst granátové jabka je nuda. Ale udělat si chladnou šťávičku? To bude mnohem veselější. Podívejte se, jak je mašťavňovač. Páni, to je velká mašinka. Velká mašinka a spousta granátových jablek se rovná spoustě lahodné granátové šťávě. Jen se na ní podívejte. Úplně prosím, abych ji vypila. No co, chutná ti? Moc dobrá. Vy to teď máš tu šťávu dokonce na obličeji. To není problém. Zbavím se jí za dno i do duše. No, já mám jenom jednu plechovku koli. A já jich mám víc. Koukej se, kolik jich má Mila. Jo, podívejte. Mám celou věž plechové koli. Ale stejně piju první já. Ale aspoň něčem mám štěstí. Kola vždycky chutná báječně. A ještě žaludek se po ní vždycky doskecá. Přišel jsem na skvělý nápad, jak je pít všechny plechovky koli najednou. Otevřu je, pak si vezmu speciální brčko a vychutnám se je naplno. To byl dobrý nápad. Ta kola je jen tak dobrá. Ježiši, někdo se chce dostat ven. Teda, to byl mocný krkanec. A co jste čekali, jsem přeci kluk? A mě Pepsi chutná víc. A dostala jsem jednu plechovku, skvělý. Proč si to udělala, teďka všechno spadne. No a co? Jinak padají. Aspoň se teďka nemusím dostat na vrchol. Sadíme se, že vypiju všechny plechovky koli najednou. Dělej, držíme ti palce. Hej, jenom na nás neházej ty prázdný. Jo, no, jsou to plechovky. A docela to blbý, když si dostaneš do obličeje. Promiňte, ale nemůžu toho nechat. Milo, co se ti stalo? Viděl jsi svoje psycho? Jo, to ta plynatost. A zachraň se, kde můžeš. Tohle je nebezpečná situace.
No teda. Milo, už žádná kola. Máš to dnes zakázaný. Já už ani žádnou nechci. Víc se do mě nedostane.